Čau, čau, ahoj. Takže sobota, což je pohoda, protože jsem mohla se konečně vyspat. A teď si udělám vodu s citronem a pak si určitě v něm snídaně a pak půjdeme nakupovat ovoce a zeleninu. Tak, tohle bude moje snídaně. Mňam. Tak už jsme zpátky z nákupu. A to máme pár dobrých objevů. Třeba tam měli tady tu kapustu, kterou normálně je tady docela těžký sehnat. Tím myslím tady na Maltě. A potom jsme koupili tady ty zlatý kivy ze Zélandu, který jako chceme ochutnat, protože se chystáme příští rok na Zéland, teda tenhle rok vlastně už. Tak si zkusíme a potom tady ten obrovský pytel jablek, meloun, tady maltský, vlastně skoro všechno, jako očividně kromě tady těch kiwi, tak je maltský. A ještě kromě tady té kokosové vody, kterou si budu míchat do těch svých odšťavněných šťáv. Na to stěším. No a jelikož nám to zabralo šíleně času jít tam a zase zpátky, tak už mám jako ani ne hlad, ale šílenou žízeň prostě, takže já to už si teďka odšťavně myslím jakože jahody, ten meloun a tu vodu, možná ještě do toho přidám nějaký jabko a pak si dám do nosu, protože už fakt mám hroznou žízeň. Tak už mám odšťavněno. Je to vlastně z pár jahod a čtvrtky melounu. Hrozně šťávy. A přidala jsem tam trochu té kokosové vody. A je to úplně hrozně dobrý, strašně dobrý. Čau. Takže já jsem teda zapomněla natočit, že jsem měla kysláče, jsem měla džusík ze 4 mrkví a z 1 grepu a trochu jsem si tam přidala zázvoru. No a teďka si budu připravit nějaký asi řepovej, ještě s něčím, myslím, že možná s jabkem nebo s pomerančem, to ještě vymyslím. A půjdeme na chvilku k moři, protože já fakt prostě jsem hrozně unavená, ale ne tak, jako, že bych se nechtěla spát, ale jsem fakt hrozně jako bez energie. My jsme šli na nákup, po tom nákupu, co jsem vám ukazovala, tak jsme šli ještě pro 2 sítky rajčat, pro 2 sítky pomerančů. A to cesto tam a zpátky, která je tak na 20 minut, tak mě to tak nečerpala, to je prostě šílený. Já jsem jako to slyšela od hodně lidí, co tohle ten detox dělali, že ten 3. den je nejhorší. Ale ještě ráno jsem si myslela, že je to hrozně v pohodě, ale teďka musím říct, že fakt jako masakr. Takže tak, ale jinak náladu mám dobrou a co taky vidím jako dost velký pozitivum, je, že vůbec nemám hlad. Já jako mám strašnou žízeň, já úplně hrozně piju a to normálně, já jsem člověk, který jako vůbec nepije. Já jsem schopná vypít 1 hrneček vody denně a jsem spokojená. No ale teďka fakt musím pít strašně moc. A já jsem koukala v práci, protože já v práci vlastně piju 4krát ten džus odšťavněnej a jednou ho piju doma ráno před prací a jednou večer po práci doma. No a mezi těma jednotlivýma džusama v práci já vypiju tolik vody, že jako denně jenom tam v práci vypiju 4 litry a to pak ještě piju jako další vodu doma, takže docela nesmí pro mě, ale tak jako dobrý, určitě to je dobrý znamení, že se to tělo detoxifikuje. No, každopádně jako to asi dělá dobře, no. A jinak jako žádný zatím zvláštní efekty nepozoruju, no. Jako myslela jsem si, že to bude horší, zase jako jsem unavená, ale fakt jsem si myslela, že to bude daleko horší, že? Jdu odšťavňovat, jdeme k moři. Tak už jsme po koupačce, bylo to bezvadný, protože to moře ještě není moc teplý, tak to bylo fakt osvěžující, to jsem fakt potřebovala. Takže to jsem nabitá energií, teďka si tady dopijím tuhle dobrotu, je to teda řepa, pomeranč, mandarinka a jabko, od všeho jedno. To pohoda tady. Tak čau! Tak a k
večeři jsem si dala 3 kapustové listy, 2 stonky řapíkatýho celeru, pár listů řepy a půlku okurky. Jo, a 1 jabko a kousek citronu. A jako není to úplně špatný, vypadá to teda zajímavě, ale... Jako je to vlastně fakt dobrý. A to já řapíkatý celer fakt nesnáším. No a potom, kdybyste si dívali, co mám tady, tak to není na pití, je to vylouhovaný květ ibišku, protože si budu dneska barvit vlasy henou a protože já ji chci trošku dočervenat, tak si tam přimíchám ten ibišek a červenou papriku. Takže tady mám tu henu, je to tahle značka a jako mám s ní docela dobrou zkušenost, teda teďka jako to není vidět, protože mám mokrý vlasy, ale to barví fakt v pohodě a vydrží to i docela dlouho. Takže to si teda uvidíte, jak to dopadlo teda. A to je pro dnešek všechno, takže